jsem Monča, vítám vás u mého nového videa, které jsem se pro vás rozhodla natočit po delší době. A tohle video bude takové spíše s vánoční tematikou, protože dneska je sobota 20. prosince, Štědrý den se neúprosně blíží, už je to za 4 dny a já tady stále ještě nemám věci, které jsem chtěla mít hotové, jako třeba například ozdobený stromeček, ozdobené perníčky a pak ještě další věci, takže všechno vám natočím, všechno vám ukážu, ale nejdřív tento den začnu snídaní, takže jdeme na to. Rozhodla jsem se nejdřív teda, že začnu zdobením perníčků, protože to zdobení bude nějakým způsobem ještě schnout, takže jsem si říkala, že bych s tím měla začít jako první. No a perníčky jsem si teda upekla přes týden, těsto jsem měla od přítelovy maminky, protože přítelovi prostě to takhle nejvíc chutná, to těsto od maminky a já ho neumím připravit stejně jako ona, úplně identicky, tady jsme takhle domluvení, že vždycky každý rok mi udělá to těsto, já si to pak sama upeču a nazdobím. Poleva na perničky se skládá jenom z citronové šťávy a cukru. Je to taková netypická poleva, oproti té standardní, kam se dávají i vaječné bílky a díky vlastně těm vaječným bílkům je pevnější, tak tahle je taková měkčí, citronovější a aplikuje se formou lití, protože jak je právě tekutější, tak se na ty perničky nedá s tím vykreslovat nějaké extra dekory, ale tak aspoň to bude mít rychle hotový a bude to spíš taková abstrakce. Už mám nazdobený, takhle to vypadá, není to žádný umění, ale prostě tady je spíš o citronovou chuť, která je fakt úplně vynikající. A tady vlastně už můžete vidět, že ta poleva zasychá, až zaschne úplně, tak všechny perničky budou takový spíš bílý, jako kdyby byly zasněžený. A protože tohle video je vánoční, tak jsem se rozhodla, že se nějakým způsobem dozdobím a jak jste si mohli teďka všimnout, tak jsem si nasadila tuhle čelenku se stromkama. Protože čím víc stromků, tím víc dárků. Další logický krok, který je na dnešním programu, je zdobení stromků. Proto tady mám tyhle ty 3 Lego ozdobičky, které už mám postavený. Ale zbývá mi tady teda ještě jedna, takže tu si musím postavit, než vůbec postavím stromek, abych ji tam pak mohla dát. Tak to si můžeme postavit spolu a určitě si taky spolu postavíme tu perníkovou chaloupku, kterou chci použít jako vánoční dekoraci do bytu. A kromě perníkové chaloupky tady mám ještě takhle vánoční stromeček spolu s dárkama a ten vánoční stromeček, když se takhle točí s jeho špičkou, tak se tam dole takhle točí vláček a tuhle stavebnici teda postavil už přítel, takže už má splněno a já jdu teda teďka stavit tu perníkovou chaloupku a ozdobu na stromeček.
Takže Lego chaloupka se náramně vydařila, strašně se mi líbí, už se těším, až si někam dám. Ještě teda nevím kam, ale to vymyslím, možná pod stromeček, možná někam na skříň, uvidíme. A teďka už je teda čas oběda a já nemám až takový hlad, takže si udělám něco rychlého a vidím to na šepský salát. Jinak perničky se stále sušejí, jak vidíte, tak bělají a tady teda se mi nějaký nepovedly, tak jsem je musela samozřejmě zlikvidovat. Aspoň jsem je ochutnala a jsou moc dobrý. A takhle vypadá šopský salát, když už je hotový, byl opravdu jednoduchý, takže nic těžkého. Já si ho teďka půjdu sníst a pak se vrhnu na zdobení stromečku. A takhle vypadá už náš stromeček, který je ozdobený. Použila jsem stříbrnou, bílou a červenou barvu. A plus tam máme teda ještě ledky se studeným světlem, aby se to hodilo právě k té bílé a stříbrné barvě. Tady jsem použila ty Lego ozdobičky, které jsou teda docela těžké. Se mi pod tím prověšovaly větve, takže jsem je tam musela tak jakoby vetknout, aby tam pořádně držely. Tady máme tučňáka, kterýho jsem stavěla dneska. A pak tady dole ještě luskáček schovaný. A hrozně se mi líbí tyhle ty ozdobičky z IKEA. Jsou vlastně srdíčka. Kupovala jsem je minulý rok, ale myslím, že tam měli i tenhle rok. No a pak máme teda ještě tady ty ozdobičky. Ty jsou z Teska a tyhle teda taky jsou z Teska. A pak se mi tady ještě moc líbí tyhle ty lízátka. Jsou fakt super. No a tyhle ty mašle, vlastně ten ty stříbrný, ty jsem vyráběla ručně. To jsem si koupila stužku v DM-ku. A takhle jsem je vyrobila, dala jsem je na drátek, aby se mohly takhle lehce přichytit ke stromečku. Kromě stromečku máme i takovouhle jednoduchou dekoraci v lucerně. Jsou to vlastně ozdobičky spolu se světelným řetězem, který je na baterky, takže se sám zapíná ve 4 hodiny a svítí dalších 6 hodin. Tahle dekorace je opravdu jednoduchá na výrobu a stačí použít jakoukoliv skleněnou nádobu. Perníkovou chaloupku z Lega, kterou jsem dneska stavila, jsem umístila takhle vedle svítícího vánočního stromečku, který vyráběla moje maminka. Moc se mi to takhle líbí, vypadá to skoro jako z nějaký pohádky. Tak to vypadá, že jsem dneska všechno stihla a perničky už jsou taky hotový, takže ochutnám. To už by bylo pro tohle vánoční video všechno, já vám moc děkuju, že jste si ho zapli a dokoukali jste ho až sem. Pokud se vám líbilo, tak mi prosím nezapomeňte dát like a pokud nechcete zmeškat moje další videa, tak určitě dejte i odběr tomuhle kanálu. Mně nezbývá nic jiného, než vám ještě popřát taky krásný nový rok a ať si užijete Vánoce plné pohody. Já se na vás budu těšit příště. Mějte se krásně. Ahoj!